V minulom dieli nám Pavel zo Skotu ukázal novinky zo sveta skialpových lyžiarok. Priatelia, takže my sa pri Skot stanku ešte chvíľku zdržíme. Vedľa seba mám Mišu. Čauko, Miša. Ahoj, Loki. Mňa v prvom rade zaujíma jedna vec. Vieš nám niečo o Skote povedať v stručnosti? Určite. A v posledních letech se profiluje jako firma, která vyrábí výborné vybavení na ski touring, ski alp a freeride. Mm-hmm. Tohleto se díváme na dámskou variantu s názvem Superguide. Jsou to lyže, které už se vyrábí třetí sezónu, ale to jsou vlastně udělali variantu dámskou, která je o něco kratší. Lyže jsou s použitím výborných materiálů, celodřevěné jádro, s použitím karbonu. Tady vlastně pod lakem je vidět přímo ty karbonový reální vlákna. Aramidový vlákna jsou ze spoda, to vidět není. Je to velice lehká lyže s 88 cm pod botou, takže taková vlastně, že se na tom krásně nejenom chodí, ale pak i když jedete dolů, tak ta lyže je poměrně tuhá v torzi, ale i díky té šířce vlastně vyhoví většině těch povrchů. V dalším díli si ukážeme Gore-Texový komplet na skialpy.